Suba versus Necronazers. Necronazers nastoupili do tohoto utkání se vší parádou, ale poté je dotáhla Esuba vedená výborně střílejícím Oskarem. A teď v prvním kole prodloužení jsou opět hráči Esuby blíže k vítězství v tomto prvním bodu, který bude určitě důležitý. Necronazers jakoby najednou ztratili tu svoji odvahu, to sebevědomí, tu jistotu, kterou jsme sledovali v úvodních kolech na mapě Inferno. Nemusíme se za to grand finále stydět, je to opravdu vyvrcholení dvoudenního šílenství v této vynikající hře. Určitě nás čeká souboj, protože teroristé mají položeno a zápas byl opravdu nádherným vyvrcholením. První a nejlepší v Counter-Strike 1.6, který jsem ti komentoval. Obrovský potlesk pro hráče týmu Esuby. A hráči, kteří se nenechali rozhodit a vyhráli neuvěřitelných 11 kol za sebou a stali se číslo 1 na domácí československé Counter-Strike na scéně. Přátelé, za společnost Asus jde ceny předávat Ondra, zatleskáme Ondrovi. Děkujeme Asusu za umožnění tohoto krásného turnaje. Myslím si, že Asus může být spokojen, protože toto grand finále opravdu bylo neuvěřitelné a myslím si, že se na něj bude vzpomínat hodně dlouho. Oh,